Dáme si odjezd ze smyčky Ústřední hřbitov. Mám dneska 15.02. A protože dneska výluka Bohunice Starého Lískovce, tak je to takové zajímavé. Příští zastávka Ústřední hřbitov. Ze smyčky Ústřední hřbitov jezdí dvojky, pětky, šestky a i osmičky. Nahoru do Bohunic ze Starého Lískovce jezdí pouze linka X, neboli soubojící kačena. Takže na celní to bývá zajímavý. Provoz tam organizují naši dispečeři. Musíme poslouchat jejich pokyny, aby jsme se tam nezapletli těm KT8. Musíme to natočit. Myslím, že to bude zajímavý nejen pro šotouše, neboli fanoušky kolejové dopravy. Žádný klid, opatrní, žádný spěch. A se něco neseme, ale lidi je tu dost na zastávce. Dojeli z Vinkova si povolí do kšeft. Sobota, co by si neužili volno v Brně. Příští zastávka Hluboká. Zastávka je na znamení. Na dvojce jezdí aj hezky blikající novoročenka, nebo i nazdubená nitra. Mám je modrá. A třeba se nám taky podaří potkat někdy na sejlu. Příští zastávka Celní. Vypadá to dobře, tam nějaká KT8 jde od Celní. Víme, kam pojede. Tady jsem. Jsem do smyčky Ústřední hřbitov. Takže nás to ani nepotká, že my jsme potkali tu couvající. Necháme to jiný.
něco svezení tady dost. Ale vánoční tramvaj. Je ta pravá, to je trojková. A všichni hrají novoročenka. Na Anitře 18 byla nevěst. Hezký to síť, hezký. Vílková X-ka. A osmička, lidi přestupují do toho. Se nahoru. A osmička pojede do Líšní domy na Mivku. Se rád, že to vidíme. Perfekt zorganizovaný. Všichni? Tak. Příští zastávka Hluboká. Zastávka je na znamení. Novoročinka, veselý Vánoce a šťastný nový rok 2023. Pěkně na Anitře to svítí. Příští zastávka Ústřední hřbitov. Prosím pozor, tento spoj jede pouze do smyčky Ústřední hřbitov. Je to tak. A dneska se mi to líbí. S dvojkou nám neuzbítu, dvojka ještě tam máme zpestřený tou výlukou. Blízko se to je. Smyčky ústřední hřbitov jezdil dvojky, pětky, šestky a mají ty končící osmičky. Tento spoj jede pouze do smyčky Ústřední hřbitov.
Tož, kdo chce kam, pomůžeme mu tam. Příští zastávka, ústřední hřbitov, smyčka, konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. Ústřední hřbitov, smyčka, konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. UA 1254 odjezd 13.06. Tak jo. Dobrý, ne? Ježko, i zraky. Si to ještě prohlídneme. Všecko. Hezky hlídáš. Stará dobrá K2, K2P neboli Progreska. A jezdí se s ňou krásně. Prý je poslední v provozu teďka. Jinak jsou nějak prý K2P vadný. Ale mně se to páčí. Tak. A jdem. Tak. Hezky. Hezky. Popojedem. A nestrašíme. Tady plno. Přijde za chvilku další. No. To je všechno možný. Kačiny. Malý Vária na šestce. Další kačina, tam zase jako osmičková, pak je tam drak. No a my jsme tady s K2Pčkem Progresku. Má o pauzu a já taky. A 10 minut ještě. Čerstvý luft.